Takhle se radovali hradečtí hokejbalisté z výhry v turnaji Speed Deer, který ovládli už po třetí. Bereme to prostě jako dobrou přípravu, je to 14 dní vlastně před začátkem sezony, takže je to potom delším období, kdy se jenom běhá. Takže jako každý rok v podstatě jsme to brali, že je to v dobrým načasování, příjemný turnaj s celkem dobrým obsazením letos že nás to trošku vrátí do sezony a začali jsme zase vítězně, takže jenom dobře pro nás. Na turnaj se sjela osmička špičkových týmů, 5 extraligových, jeden z první a jeden z druhé ligy. Osmičku doplnila reprezentace České republiky do 18 let. Překvapení bylo hnedka v prvním zápase, v podstatě kdy ten druholigový celek hrál právě s pozdějším vítězem Hradcem Králové a utkání skončilo 0-0. Tak to bylo hnedka první překvapení v prvním utkání, ale ten Hradec má vždycky ten rozjezd trošku pomalejší. A překvapilo mě, že to bylo, přestože to je napříč soutěžema, tak to bylo velice vyrovnaný. Přestože Jičín žádné zastoupení neměl, turnaj hostil už po několikáté. Myslím, že i v ostatním týmu, který přijeli z Mostu, z Ústí, nad Labem, z Pardubic a dalších, že jsou spokojení. Aspoň pan Hušek mi tak věří. Hráči, kteří se umístili, dostali pamětní plakety a hokejky. Nechyběl také finanční šek na nákup sportovních pomůcek. Samostatně byl pak oceněn nejlepší brankář, obránce, útočník a nejužitečnější hráč turnaje.